Pořídili jsme vysokozdvižný vozík od firmy Linda. Je to vozík na 2,5 tuny zdvihu a vlastně úplně výborný je to, že nemusíme tak často opravovat naše staré desty, protože tenhle ten vozík momentálně máme zhruba 2 roky a děláme na něm jenom běžné úpravy, výměna oleje, filtrů, a o to nám šlo, aby jsme ten náš vozový park zmodernizovali. Ve výrobě nám to pomáhá tak, že i když je to naftový stroj, tak velice dobře vlastně spaluje, to znamená, že ty splodiny nejsou takový jako u těch terénních dest starých, který máme, takže když s tím zajedem třeba do skladové haly, která je vytápěná a zavřou se vrata a ta Linda jezdí vevnitř, tak opravdu ty splodiny se skoro necítí, takže můžeme 10 minut s ní manipulovat vevnitř a zase vyjet ven a prakticky není nic cítit, kdežto když jsme tam zajeli se starým vozíkem, tak to bylo hnedka cítit a museli jsme větrat halu. Jedna z velkých výhod je, že tato konkrétní Linda vyzvedne materiál až do výšky 6 metrů, to znamená, že my můžeme naskladňovat do regálů, kdežto s klasickýma destama jsme končili na 2,5-3 metrech, tudíž jsme nedostali tak vysoko a nemohli jsme naskladnit přes 3 metry do výšky.